Honza Šátral podlehl v prvním kole na Challengeru v Bratislavě Kanaďanovi Vaškovi Pospíšilo i po setech 6-7 v tiebreaku 9-11, 7-6 v tiebreaku 7-5 a 6-7 v tiebreaku 2-7. Tak Honzo, asi hodně divoký zápas. No, hráli jsme, myslím si, že jsme, nebo já jsem určitě hrál dobře, cítil jsem se dobře, Vašek taky skvěle servíroval hlavně. Vlastně jsme si ani jeden za celý zápas neprohráli servis, což se úplně často nestává, si myslím, bo teda mně se to nestalo nikdy ještě, abych takhle prohrál. A bylo to vyrovnaný, já jsem měl nějaký šance, měl jsem dvakrát, třikrát, asi, myslím možná dokonce třikrát 30-0 ve třetím setu na jeho servisu, ale víceméně ani těch breakbolech, kterých jsem měl, já nevím, 4-5, jsem nedostal jako žádnou šanci, protože vždycky skvěle servíval nebo zahrál. A pak prostě rozhodl ten tiebreak, kde rozhodlo moje, že jsem jakoby tak trošku na minutu ztratil koncentraci a prohrál jsem 3-4 balony a už to nešlo otočit moc. No. S čím jste do toho zápasu vstupoval? Čekal jste takový průběh? Tak já jsem trošku věděl, že jak vaše hraje, koukal, trenér na ně koukal na videu, já ho víceméně znám tenhle zápasu, co jsem ho viděl. A věděl jsem, že prostě bude dobře servírovat, že se bude tlačit dopředu, což teda úplně jsem moc netlačil, to mě trošku překvapilo, ale hrál prostě agresivní tenis a tak nějak jsem čekal, že to takhle bude probíhat, akorát jsem nečekal úplně, že bychom si neprohráli podání, nebo že by to mohlo být takhle vyrovnaný a dlouhý. No. Vašek má vlastně udří na nového trenéra, pod kterým jde poměrně nahoru po té nepovedené sezóně. Tak poměrně škoda, že jste na sebe narazili už v prvním kole. No, tak tady celkově ten turnaj je dobře obsazený, takže jako si člověk úplně nevybere, no, ale určitě se začal teď, co jsem koukal na jeho poslední výsledky, tak šel nahoru herně a je to dobře, protože jakoby, jsme taky trošku kamarádi z dětství, se známe a přeju mu to, takže doufám, že se vrátí tam, kde byl. No. Ještě bych si zastavil u čtyřhry, tam jste s Norbertem Gombošem podlehli tučím ve čtvrtfinále. Tak ten zápas, pár slovy okomentovat. No, tam to bylo trošku podobné jako single, no. My jsme začali, hráli jsme výborně, oba dobře returnujeme, takže víceméně víme, že můžeme kdykoliv breaknout kohokoliv, ale pak já jsem si prohrál, první set jsme vyhráli, hráli jsme super, pak já jsem si prohrál, myslím, že dokonce čistým gamem servis, že jsem byl by zasrýval, nedal jsem ani jeden první, jim se to sešlo, jak to bývá v deblu prostě a ten super tiebreak byl víceméně stejný jako ten poslední tiebreak v singlu, no, prostě najednou během chvilky to bylo 0-5 a s tím se moc jako udělat nedá. No. A Honzo, poslední otázka, na jakých turnajích se dokonce se nepředstavíte? Na žádný už. Honzo, děkuju moc za rozhovor a v další sezóně všichni čistí. Díky.